Jak jednoduše vyřešit mléčnou vodu v bazénu? Mléčná voda v bazénu je způsobena nejčastěji tvrdou studniční vodou bohatou na vápník, který ve vodě způsobuje výrazný bílý kal. Vypustit bazén a napustit novou vodu situaci nevyřeší. Pokud užíváte stejný zdroj, bude vysoká i pravděpodobnost stejného složení a následně i stejného problému. Mléčná voda je nejčastěji zaměňována se zakalenou vodou. Mléčná voda se však dá rozeznat jednoduchým testem, kdy do kbelíku nabereme bazénovou vodu a razantně v něm snížíme pH. Pokud došlo k okamžitému projasnění vody, jedná se o mléčný zákal způsobený vápníkem a tvrdou vodou. Obdobné řešení potom provedeme i v samotném bazénu, kde nejprve snížíme pH přibližně na hodnotu 5, při které se vodní sraženina rozpustí. Na snížení využijeme přípravek vodnář pH-. Přípravek nadávkujeme dle kubatury bazénu, rozmícháme ve kbelíku s bazénovou vodou a obsah kbelíku nalijeme přímo do bazénu k tryskám nebo do skimru. Následně čekáme po dobu 1 až 2 oběhů filtrace, dokud se nám voda neprojasní od zákalu. Po rozpuštění zákalu je nutné do vody aplikovat přípravek na tvrdou vodu, vodnář maskovač tvrdosti. Přípravek nadávkujeme dle kubatury bazénu do kbelíku s bazénovou vodou a obsah kbelíku nalejeme přímo do bazénu k tryskám nebo do skimru. Opět necháme vodu promíchat po dobu 1 oběhu filtrace. Následně opět zvyšte hodnotu pH na 7,2 až 7,6 pomocí přípravku vodnář pH+. Přípravek nadávkujeme dle kubatury bazénu do kbelíku s bazénovou vodou a obsah kbelíku nalijeme přímo do bazénu k tryskám nebo do skimru. Při jakémkoliv dopuštění vody je taktéž nutné aplikovat maskovač tvrdosti, tak aby se problém nevracel. Při včasné aplikaci maskovače již při napouštění vody se také můžeme vyvarovat mezikrokům s úpravou pH.